už to bylo vidno. To není týpek. Kámo, to není týpek. Když tady byli, tak by to rozbíl, nebo... Kámo. Kámo, jdem do píče. Do píče, ty sám budem do píče. Tady ten týpek byli, to by nerozbíl to skoro. On bydlí vzadu, že jo, zatím. Co? Že bydlí vzadu. Ale nerozbíl tady, ty věci. Že bydlí tady, ten Ale my se tě omluváme, dobrý, jo, stačí. Děkujeme, moc krát, že se s vám projevil. Jinak lidi, tady to ještě před úvodem videa, jo. Dominik řekl, jestli je tady někdo s náma, ať prostě schodí vzadu tu flašku.